Lovčuce a Malinka, tak najedě. Lidi by měli být hlavně v pohodě a pak se uvidí. Máš si lepa rukářka! A mě by jí to skočilo. Já nevím, co ty ženský na tobě vidějí, Vládě. Ano, jsem hnusnej. Každý večer tě tady vidím s nějakou ženskou. To manželka asi nemá radost, teď? Předevčera mi řekla produční v televizi, říkala, když se viděla tyhle ty fousy, říkala, ty vole, ty to máš jak vinovatku na hovně. Nevím, co na tom je, asi jo, zítra se oholím. A já si myslím, že teď bychom to měli nechat, ale komen. Ano, a co ty ženský na mě vlastně vidí, no? No to je právě otázka, to se ptám já tebe. To se ptám já sebe.